Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a vítejte u pořadu Show and Tell, ve kterém mám já, Matěj Dubský, předvádím karty, které nám přišly, a to buď na prodej, nebo mě osobně do sbírky. Dneska tu máme karty na prodej, je to takový výběr, ukázka pár kousků, které se objeví v nabídce u nás na webu. Dneska bychom měli přidat velké množství Skybox Metal Universe, převážně inserty, roky a podobně, a přidáme nějaké SP Authentic, většinou nový, a pak nějaké premiér, SPX a takový po pár kusech, co se doplní. Tak, co tu máme? Dám si to bokem. Či první zajímavá karta je Black Diamond, Jordana Binningtona, na limitaci 48 z 50. Má tady takovou bílou tyčku. Jinak ta karta je krásná, krásný patch. Zadní strana takhle. Takže tenhle krásný patch Bing, tam myslím, že tam je i premiér, jersey pěkná, z nových SPX tady superscript Filipa Hronka, ještě v dresu Detroitu, tak jak ho všichni pamatujeme. Jo, super karta, je to sticker podpisovka, ale i tak moc hezky udělaná. Pak tu máme jednu legendu a je to Reggie Vachon. Tahle karta už je po druhé, nebo druhá, jedna už se u nás prodala v naší nabídce, tenhle je druhá. Krásný podpisy vychází napříč sérii legendy na tom rodí, všem určitě parádní. A pak tu máme jednu krásnou SP Authentic, a je to Sebastian Aho, Black Inscribed, Sign of the Times, černá zlatým fixem, limitace 21-49 a ještě vlastně doplněná o Inscribe od přímo Sebastiana Aho. A jak jsme zmínili v předchozích videích, a jak si přečtete i na webu, koupili jsme kompletní nabídku od Milana Jaroše, je Jers Cards, a postupně vlastně přes prázdniny už jsme začali, budeme doplňovat převážně třeba i starší série, které se tolik nevidí, ale i novější kousky, tak jsem udělal takový výběr pár kusů, něco už jsme přidali, vlastně artefakty jste viděli, tak jsem vybral i pár dalších karet. Na ukázku tady krásný John Tavares, Black Lustrous Ink, tyhle jsou vlastně Black 1617 a Predict Black ještě vycházela samostatně, teď už je najdete v SPX, to jsou krásné karty. Podpis stříbrnou fixou, no, moc hezky proměněná karta. Pak nějaké Ice, Frozen Foursomes, a na ní moc pěkná sestava. Boston Bruins, Tory Krug, David Pastrňák, hlavně Brett Marchand a Ryan Spooner. Pak jeden kousek z Dominion, a to je Bo Bennett a hlavně Mario Lemieux, Time Warp. Bo Bennett celého času taky vypadal nadějně. Jsme krásný patch Maria do 50 kusů. Pak tu máme další známé jména, to je Jaromír Jágr na Crown Royal, Regal Achievement a ve variantě Diecut Prime, vidíte, že ta horní strana je vlastně ořezaná, tady krásný patch a limitace 22 z 25, nádherná karta. A pak tu máme dva podpisy, přidáme nějaké synergy a mezi nimi by měla být i tato legenda Brad Hull. To je vlastně ten base signature, jsou to Synergy 2021 a tady podpis legendy St. Louis Blues 2 z 11 limitace a přidáme hlavně i nějaké prismy a asi nejlepší karta, kterou jsme od Milana získali, kterou si nenechali, tenhle Patrick Roa na Prism 13-14, podpis Patrika Roe. Nádherná karta, velkou radost, nejradši bych si taky nechal, měl mít určitě stejný pocit jako Fanda Montrealu, ale nabídneme ji určitě na našem webu za vyšší cenu a budeme, a můžete případně dát nabídky. Jo, nádherný kousek historie. Takže to je takový rychlej přehled toho, co nás čeká a určitě dneska by měly přijít zase Top 4 Collectors, kde by měly být pěkné karty, které se nám podařilo chytnout v Grubrejcích Trilogy a
čekají nás Extended, ještě máme vlastně Tim Hortons Legends natočené, musím k ním udělat povídání a další show, tedy nějakou sbírku bych vám chtěl ukázat i jiné sporty, teď už by to mělo jít rychleji a hlavně video ze srazu, na kterém je samozřejmě více práce, ale myslím si, že bude stát za to. My si dáme soutěž a každý měsíc, tentokrát vlastně tím, že jsme se stěhovali, tak soutěžíme ještě i za květnová videa, ale teď už máme červen a každý měsíc soutěžíme o nějaký box. Je to soutěž pro naše odběratele, takže stačí, když budete odběratelem našeho kanálu, dejte proto odběr a potom stačí okomentovat jakékoliv video v měsíci. Většinou se ptám na nějaký dotaz, na váš názor, na nějaké karty. A to vlastně stačí. A za každé video, na které odpovíte, v tom měsíci získáváte jeden hlas v červenci. Potom vybereme vítěze tohohle boxu. Teď vlastně u nás lidé vyhráli SPX nebo Series 2 a moc povedené boxy i Skybox Metal Universe jsme jednou losovali, takže tenhle box za nějaké 3,5 tisíce můžete získat pouze za to, že budete odběratelem a komentovat naše videa. A jaký je dnešní dotaz, to se vám ukáže teďka na obrazovce. Tak to je ode mě vše, já se na vás budu těšit u dalších videí a budu se na vás těšit hlavně na webu a na sociálních sítích. Mějte se krásně, ahoj.